Často se mě ptáte, jakou webovou kameru si máte koupit k online výuce, k natáčení výukových videí a ke komunikaci s kolegy třeba. No, upřímně řečeno, asi nejlepší rada je, nekupujte si vůbec žádnou, natáčejte s tím, co máte. Ale pokud vůbec žádnou nemáte a chcete si ji koupit, no tak by asi bylo dobré si koupit takovou, která má funkce, které potom využijete i třeba později. Tak takovou oblíbenou stálicí je kamera Logitech C920. Ta má tu výhodu, že má spoustu takových technických vychytávek, které vám usnadní to nahrávání, ale krom toho se dá krásně dát jak k počítači, tak k notebooku. A taky se dá přišroubovat na stativ, což se vám může hodit, když třeba chcete dětem něco kreslit na flipchart, na tabuli a potřebujete si tu webovou kameru dát blízko sebe. Její výhoda je i také to, že má velice kvalitní mikrofony, takže opravdu hodně lidí, co znám, tak natáčí na tuhle kameru přímo jakoby výuku na tabuli. Existuje ještě varianta 922 Pro, taková jakoby vylepšená, ale upřímně myslím si, že tuhle kameru vůbec nepotřebujete. Já to spíš říkám proto, že teď jsem se tady díval třeba na Alzu nebo na nějaké e-shopy a ty kamery prostě teď moc jako nejsou. Jo? Takže tyhle ty dvě můžu doporučit, ať už si je koupíte kdekoliv. Ale jak říkám, zvažte, jestli tu kameru fakt potřebujete.